Nazdar na lidi, jsou tady další komiksový bubliny a vítám vás u dalšího zhrnutí superhrdinských novinek. Tentokrát se nám to opět kvůli karanténě trošku odsunulo, tím pádem si sfouknem za jedno video celý březen a celý duben. Jasně, není ještě konec měsíce, možná něco v tom posledním dubnovém týdnu vyjde, ale myslím, že by jako nemělo. Mám tady kupičku od krve a BB Artu, projdem si dneska těch 7 kousků, kde je hromada Marvelu i DCčka, Gotham Central, Young Adultova, Catwoman, Joker od Azarela, takže koukejte a poslouchejte. Pokud jste tady noví, tak tohle to nejsou jakoby detailní recenze, kde ten komiks jako úplně rozpitvávám a řeším ho ze všech ohledů. Jsou to spíš takový moje jako dojmy při čtení, kde vám řeknu, co se mi na tom líbilo či nelíbilo. Nejsou to prosím vás ekvivalenty klasických hvězdiček, stejně je vždycky nejdůležitější to, co vám k tomu komiksu povím. Možná jste si všimli, nejsou tady opět DC komiksový komplety, řeším teďka s Eagle Mossem jeden problém, jakmile se vyřeší, zase se vrátí, snad už to bude příště. Pojďme na to, já to tentokrát vezmu podle vydavatelů, začnu BB Artem, protože je abecedně dřív než krváci, a ještě než se vrhnu na ty jeho komiksy, tak možná jste si toho všimli, BB Art se pochlapil a zrychlil tempo vydávání, což je hrozně super, já mu za to moc děkuju. BB Art jako poslední doby byl v takovém podivném stavu, kdy vždycky vydal komiks a pak jsme třeba na pokračování čekali rok a někdy i díl, tak teď to vypadá, že najel na takové to běžné tempo 2 knížky ročně, že jo, Gotham Central se nám dovydával velmi rychle, Punisher Max, nedávno jsem tady měl Bullseye, druhý díl, teď tady mám třetí díl a čtvrtý díl je Fedičáku, snad tím nezamává korona, prostě BB Art jede, já jsem za to hrozně rád a pokud chcete, aby takhle jel dál, tak si ty jejich komiksy kupujte a podpořte je. Tak, mám tu od nich Jokera. To je staronová věc, Joker už tady vyšel hrozně dávno, ale je to dotisk. Autorem scénáře je Brian Azarello, o výtvarnost se postaral Lee Bermejo, že tahle ta dvojka už dělala vlastně z padoušské řady Lexe Luthora, že pohled do mysli největšího supermanovského záporáka, a u krve teďka nedávno vyšel Batman Zatracení. Pokud vás namlsal a pokud byste od nich chtěli něco víc, tak se můžete vrhnout i do Jokera, který rozhodně není takový jako mystický a podivný, jako byl ten Batman. Ten scénář je tu naopak dost přímočarej. Jokera propustili z Arkhamu, nikdo neví, jak se to stalo. Jo, je to alternativní vesmír, kde nám zločinci neutíkají z vězení každý den. A mezi tím jako si místní gangstři rozparcelovali to jeho území. No a Joker to samozřejmě chce zpátky. Co je super, tak my Jokerův příběh sledujeme očima jiné postavy, očima úplně bezvýznamného grázlíka jménem Johnny Frost, který se nabídne, že Jokera pojede vyzvednout před Arkham, a Johnny touží, že se stane panem někdo, touží, že bude to velký zvíře v tom Gothamu a říká si, že by mu spolupráce s Jokerem právě mohla zajistit vstupenku do té první padoušské ligy. Jenže jak brzo zjistí, tak s Jokerem to není úplně jako legrace. Já když jsem se k Jokerovi vrátil po letech, tak bohužel jde trochu vidět, že ten komiks zestárl. On ve své době, když vyšel, tak se snažil o jako nové temné pojetí Jokera. Jo, takový jako hodně realistický. Jo. Mizí takový ten rozjehněný clown ve fialovém saku, který sebou tahá Harley Quinn, ale tady je to gangster a tady je to naprostý psychopat. Tady je to chlápek, s kterým opravdu nechcete mít nic společného. Ostatně i ten design nebo ten klaunský úsměv je dělaný jizvama, že vychází to zhruba ve stejné době jako batmanovský film s Heathem Ledgerem, byť oba dva tábory tvrdí, že od sebe nějak neopisovali. A ta výtvarná stránka, to temno toho Gothamu tady funguje náramně. Jo, Lee Bermejo je pan kreslíř, ten vlastně válí. Už u toho Batmana Zatracení jsem říkal, že to je takový temnější Alex Ross, který se nebojí té špíny ulice, a tady si v ní vyloženě rochní. On tu střídá několik výtvarných poloh, má tu, řekněme, klasickou komiksovou kresbu tuškou, respektive vytaženou tuží, kde ale nemáme ty dokonalé hrdiny, máme tu gangstry, takže se tu hodně pracuje se stínýma plochama, na těch postavách vidíme každou vrásku, každý záhyb, je to prostě takový špinavý, ošklivý, a v určitých momentech, kdy nebudu říkat, kde to si přečtete, vlastně v určitých momentech to přechází do takového toho realističného akvarelového výtvarna a je to náhravný. Na ten komik se opět krásně kouká. Nejsou to takový vizuální orgie, jako byl ten Batman, ale
tady k té špinavé ulici to fakt jako sedí. Výtvarnu prakticky nemám co vytknout. Zdává jak nový pohled na Jokera, tak na různý známý DCčkovský padouchy. Mihne se tu Riddler, tam máme tu Killer Croka a třeba u toho hádankáře, že když je tu jenom chvilku, tak stejně vás dokonale zaujme tím, jak je udělaný a jak se chová. Jak je ta kresba top strop, tak Azaleův scénář je docela obyčejný, bo je takový jako hrozně přímočarej a to, co vás jako napadne, že dostanete, tak to dostanete. No. Jo, jako Joker se snaží získat zpátky ty svoje území, občas dělá opravdu ošklivé věci. Je tu pak jako taková konfrontace s jedním DCčkovským záporákem, která se trošku zvrtne. Tady mi přijde, že jako Azarel to nemá úplně tak jako dokonale vykreslený a místy to chování postav jako drhne. Teď to bude znít trošku jako paradox, ale mě krapec štve, že Azarel se nezaměřuje tady na ty dva hlavní charaktery, na Jokera a na Johnnyho. Jo, je tam třeba místo, kdy já nevím, se Johnnyho snaží přetáhnout konkurence a jeho myšlenkový pochody tam skoro vůbec nejsou. To bych se třeba rád přečetl o tomhle víc. A zbytečně jako uhýbá k vedlejším postavám a snaží se tam narvat ty různý DCčkovský záporáky, aby zapůsobil. Jo, je to třeba scéna s Riddlerem, která pro ten příběh prakticky jako není moc důležitá. Potkají se s Jokerem, něco si předají a šluz, Riddler mizí ze scény. Na druhou stranu je ale jako tahle ta pasáž jedna z mých nejoblíbenějších a Riddler je tu stvárněný díky Bermechovi suprově, úplně jinak, než ho znáte, a odpověď Jokera na jeho hádanku je jako boží. Jo, je to jako strašně super scéna, ale zároveň taková jako příběhová odbočka. Takže jako Joker za mě jo, za mě to určitě doporučuju, je to příjemná gangsterka, ale furt mám pocit, že se z toho dalo vytřískat jako víc a že některý ty pasáže tomu Azarelovi úplně nedrží pohromadě, ale Bermecho super a drsnej hnusnej Joker taky super. Koukám, jsem se hrozně zakecal, musím zrychlit. Čtvrtý Gotham Central od Eda Brubakera a Grega Rucky a opět dost velký komiksový špalek, který má přes 200 komiksových stran. Vlastně nějaká gotamská kriminálka, kdy každý z autorů píše jednu směnu a je to jediný oddělení gotamské policie, který není prolezlý tou korupcí, která je nějak úplně všude. Ta knížka by se dala rozdělit na takové dvě části. První je klasicky vyšetřování, kde tentokrát, no klasický, tentokrát se nám řeší to, že se najde mrtvola kluka, který je v kostýmu Robina. A teďka nikdo neví. Respektive, tohle je strašně zábavný, protože vy jako čtenáři víte. Jo? Vy víte, že to není ten Robin. Vy víte, že Dick Grayson je úplně v pohodě. Ale policajti to neví. A policajti neví, jestli Batman má jednoho Robina, nebo jestli je jich víc. A policajti neví, jestli ho mají jako předvolat a vyslýchat, nebo co s tím mají dělat. Jdou po nich média, jo, teďka vyslýchají různý lidi a celý se to jako krásně zamotává a je to výborný kriminální případ, kde mě strašně bavilo to vyšetřování, jak je tu popsaný. To, jak oni tápou, jak vy sice jako čtenář jste o krok napřed, ale stejně je to tak geniálně napsaný, že prostě jste zvědaví, co najdou, co zjistí a kdo to celý dělá a proč to dělá. Druhá část knížky nám navazuje na minulý díl a točí se kolem Corrigana, což je taková ta žába na prameni, je to Polda, který nemá problém stopit jakýkoliv důkaz, má kolem sebe vybudovaný obrovský impérium zkorumpovaných kolegů a všeho. A právě detektivové z Gotham Central se mu snaží dostat na kobylku a není to úplně jednoduchý. Opět je strašně super, jak to autoři pojímají. Na začátku máme jeden krátký příběh, který je o jiných detektivech a prostřednictvím jejich případů, který oni řeší, sledujeme, jak to Imperium vlastně funguje. Pak přijde ten příběh s mrtvým Robinem a pak v závěru jede Corrigan dvojka a tady to všechno dojde do skvělého finále. Nebudu spoilovat, ale je to napsaný perfektně, budete těm detektivům fandit a to je vlastně věc, na které Gotham Central stojí, jsou ti detektivové. I když ty případy a to, co se tu řeší, je skvělý, tak vás prostě zajímají hlavně ty postavy. Největší prostor tu dostává dvojice Montoyová a Ellen, kdy Montoyová se dostává do takové jako sebedestruktivní fáze, kdy vyhledává barový rvačky, má problém udržet si ten svůj stabilní vztah, s čím se jí detektiv Ellen snaží pomoct. Ten zároveň by chtěl jako hodně potopit toho Corrigana.
kolem nich se motá hromada dalších postaviček, ať už to jsou novináři, kteří se tu snaží důsledně dodržovat nějakou svoji etiku, a někteří zase ne. Jsou to policajti, kteří řeší, jak se teda zachovat, nebo jak se vlastně postavit k Batmanovi a jestli ho budou brát na milost, nebo jestli proti němu budou, nebo pojedou vendetu. A prostě každá ta postavička, byť sebevedlejší, má svůj příběh, má nějaký svůj účel a v té sérii se vyvíjí. Když ji budete sledovat v průběhu těch 4 knížek, tak víte, že má vždycky co říct. Kresba je parádní, kresba k tomu sedne, opět hodně velká práce se stínama, s barvou. Super, tohle chcete mít doma, tohle musíte mít doma. Než se někdo zeptá, ne, nemůžete začít čtvrtým dílem, přečtěte si to hezky všechno od jedničky. Fakt to za to stojí. Jdeme dál, 4. díl Wonder Woman Venom Válka od Briana Azarella s kresbou Cliffa Changa a Gorana Suzuki. Tohle je podobně jako Kapitán Amerika od Nicka Spencera Serka, která se hodně blbě hodnotí po knížkách, protože to je jeden souvislý příběh, který je prostě rozsekaný do knížek, protože by jinak byl hrozně tlustý. Točí se kolem antických bohů, kteří jsou na zemi, kteří hrají nějakou svoji hru o trůny, respektive o ten olympský trůn. Máme tady nějaké proroctví o zkáze bohů, máme tady malý dítě, po kterém všichni jdou, máme tu postavy, které se chtějí mstít a do toho nám tu pobíhá Wonder Woman. No a tady se nám ty jednotlivé strany konečně do sebe pustí a mimo první sešit, kde nám je Azarel tak jako připomíná, kdo vlastně v tom konfliktu je všechno zapojený, tak pak už je to jenom mlátí, mlátí, mlátí. A to je právě to, jako kdybych měl hodnotit jenom tuhletu knížku, tak ji budu vytýkat, že tam je spousta akce a že tam skoro není žádná práce s charakterama. Pracuje se tu prakticky jenom s Orionem, což je jedna vedlejší postava, která se do toho konfliktu zase jako zapojila a kope za ty správný. Ale jinak ostatní jsou spíš tak jako se tady objeví, mají nějakou agendu, ale my o ní nic nevíme. No ale nevíme o ní nic, protože se řeší v těch předchozích knížkách, že jo. Takže není to úplně fair, prostě je to akce, ale je to akce proto, že ty jiný věci se řešily minule. A je to furt dobrý, mám k tomu několik ale, to první největší ale je, že to jako je hrozně limitovaný těma mantinelama DCčka. Pokud jste hráli God of War, tak víte, jak vypadá masakr v podání řeckých bohů. Tady to do sebe buší, vy čekáte, že tam budou lítat ty končetiny, ta krev, fakt by to o to, si o to říkalo, ale autoři se musí držet, že ratingu. Wonder Woman je furt, i když má v tomhle booku jako výraznou roli a závěr s ní je výborný, tak furt mám pocit, že je tady trošku jako do počtu a že by tomu mnohem víc slušel kabátek u Image a už by to mohl i ten Azarello trošku urychlit. Už mám pocit, že některé ty pasáže byly natažený a třeba celkový zapojení toho Oriona tady do toho konfliktu mě zatím nedává příliš smysl, protože tam nesehrál zatím žádnou velkou roli a nevím, proč tam vlastně je. Ale to je přesně ten problém, že to není jeden příběh a že se tu furt jako něco kontinuálně jede. Jo, takže nevděčná knížka na recenzi, pokud vás logicky bavili předchozí díly, tak si to kupte. Pokud jste do téhle Azarellovy Wonder Woman ještě nenaskočili, tak musím říct, že je úplně jiná než ta ze Znovuzrození. Je to prostě ta hra o trůny antických bohů. Poseidon a Hades mají svoji agendu, Wonder Woman má svoji agendu, olympský trůn má svoji agendu, pak se tu někdo mstí, pak tu je ten Orion a každý něco chce, všechno se to do sebe majdá. Kresba se snaží držet ten styl z předchozích knížek, výrazný inking, dobrý pojetí. K té akci bych si představoval něco možná trošku víc dynamičtějšího a trošku víc krvavějšího, no. Chvála na BBR bude pokračovat, protože Punisher Max Frank. Bože, tohle je opět úžasný a skvělý a neskutečně dobrý, a běžte si to koupit. Punisher Max od Aarona, 4-dílná série, moje nejoblíbenější sérka s Punisherem vůbec. Brutální, krvavá, sprostá a nejlíp napsaný Punisher vůbec. Mám ho mnohem radši, mám ho radši než Punisher od Ennise, byť ten je taky skvělý. Spoiler, pokud jste nečetli předchozí díly, po souboji s Bullseyem je Punisher rozlámaný na maděru a je zatčený. Leží ve vězení a jedna příběhová linka se točí kolem toho, že se samozřejmě Grázlové snaží dostat. Punisher si s tím musí nějak poradit. No, ne úplně, že musí, on je spíš konsternovaný z toho, co mu Bullseye pošeptal na konci té dvojky. A proto se nám tu rozdíží druhá dějová linka a to je flashback.
Tady Jason Aaron velmi hezky navazuje na toho Gartha Ennise, který udělal fakt jednu super věc, udělal jako výraznou změnu tady v tom maxovském Punisherovi a řekl, hele, ne, Punisher nevznikl ve chvíli, kdy mu postříleli rodinu, ale Punisher vznikl ve Vietnamu. A teďka přichází Aaron a říká, dobrý, tak pokud Punisher vznikl ve Vietnamu, tak se pojďme podívat, co bylo po Vietnamu. Pojďme si říct, co se stalo s Frankem Castlem, když se vrátil domů. Pojďme se podívat na to, jak fungoval ten vztah s jeho rodinou a co teda měla znamenat ta přestřelka. A neskutečně, je to neskutečně dobrý, ten člověk tomu Punisherovi tak strašně rozumí. Tohle je ten drsnej Aaron, který ho můžete znát ze skalpů. Je tu úplně jako výborně vyvážená ta brutalita, která sice není tak brutální jako v tom Bluzajově, ale furt jako si milovníci krvavých scén přijdou na své. A je tu ta psychologie. Jo, minule jsme na toho Punishera koukali právě pohledem toho Bluzaje, který pronikal přes jednotlivé vrstvy a říkal vám, jo, tak ta postava funguje takhle a asi i takhle a možná takhle. A teďka už nás to konečně vrhne do té hlavy toho Franka Castla a my to uvidíme naplno. Jo, proto zpětně opět vám to potrhne, jak byl ten Bluzaj geniální. Navíc je to Jason Aaron, takže tu jsou i výborný paralely mezi oběma dějovými liniemi a prostě tohle musíte mít. Celá ta serka je boží a opět ne, nemůžete začít tímhle dílem, musíte to číst od jedničky. Nevím, proč se na to furt někdo ptá. Kresba, hele, Steve Dillon. Steve Dillon má svůj osobitý autorský styl, já jsem na něho od Preachera už zvyklý, s touhle sérií ho mám neodmyslitelně spjatý, takže za mě srdíčko, ale dovedu si představit, že spousta z vás Dillona nesnáší. No. Koukněte se když tak na ukázky, ale i když by vás jako Dillon štval, tak ten Aaronův scénář prostě chcete. Tady dva palce nahoru, tohle jako je 5/5 a je to boží. To by byl BBR, hele, všechny 4 komiksy od nich vám doporučuju, teďka fakt březen, duben, jedna pecka za druhou. Ta Wonder Woman je z těch 4 asi nejslabší, to je fakt jenom taková jako solidně napsaná akce, zasazená do toho většího příběhu, ale jinak Joker, hele, úžasně nakreslený, fajn napsaný, jako mohlo by to být lepší, než to je, ale furt za mě dobrý a furt je to asi komiks, který pokud máte rádi Jokera a pokud máte rádi takový ten temný realistický styl superhrdinů, tak by vás to mohlo bavit. Gotham Central, výborná kriminálka, výborný postavy, takhle se dělá jako dobrý komiks. A Punisher Max, brutalita, při které se ale nezapomíná na to nejdůležitější, a to jsou ty charaktery, nebo to je ten charakter toho Franka Castla, protože nikdo jiný tady vlastně není. A přejdeme ke krvákům, no a teď tu máme vlastně úplnej opak. Nový strážce galaxie od Briana Michaela Bendise s podtitulem Hledání, kde se totálně kašle na charaktery, kde se totálně kašle na příběh a já mám z téhleté série pocit, že to Bendis se hrozně nebaví a píše to proto, že to je jeho práce a že musí. A jde to na tom strašně vidět. Ono jako nechci říct, že příběh je o tom, protože to skoro nemá příběh. Strážci galaxie se dozví, že bratrstvo Badoonů má planetu, na které vězní nevinné lidi. Tak se rozdělí do skupinek a jdou všechny zachránit. To je celý. Každý sešit je o jedné téhleté skupince a každý sešit je prakticky o tom, že jsou na té planetě a mlátí se s Badoonama. A ano, každý ten sešit má jakože zápletku v uvozovkách, zápletka tak možná slohová práce základní školy typu Tink potká hezkou mimozemšťanku a Venom neví, jestli má nebo nemá zachránit Skrally, ale je to jinak o tom, že se tam jako všichni mlátí. Jediný, co trošku jako zavání scénaristikou, je první sešit, kde máme Petra Quilla s Kitty Prideovou, kteří se tam mezi sebou jako povídají a Quill se snaží sebrat z toho, co se stalo v minulý knížce, tak jako to místy funguje, místy z toho probleskne takový ten starý Bendis, který psal fakt jako boží dialogy, ale nemá to v sobě, z té knížky jde prostě cítit ta lenost, takhle, ono to jako funguje. Čte se to velmi příjemně, protože to tam všechno vybuchuje, všichni se tam mlátějí. Je to krásně nakreslený Victoriem Shittem, je to fakt jako takový ten mainstream, který úplně vypnete hlavu, ale mně to nestačí. Když prostě vidím, jak se v Gotham Central všichni snaží, až dýmou ze sebe maximum a pak přijde Bendis a řekne mlátička, já nemusím nic psát, prostě sešit 18, mlátí se, sešit
ne sešit 18, sešit 7, mlátí se, sešit 8, mlátí se, sešit 9, mlátí se, hotovo, nakreslí se to nějak. V rámci celé série bych tomu dal krčení rameny, protože to je těžký průměr, ale bavilo mě to třeba furt víc než minulý díl. Ale když se na to podívám jako s optikou superhrdinských komiksů a toho, co všechno tu vychází, tak palec dolů. Je to prostě štve, jak je Bendis línej. Teď tu mám něco mnohem lepšího. Astonishing X-meni od Josse Whedona, druhá knižka jménem Boy. Joss Whedon, že jo, režisér prvních Avengerů, dělal Buffy. A kreslí to John Cassaday, který dělal s Warrenem Ellisem třeba Planetary. Nad první knížkou jsem se tady rozplýval, tam Whedonovi fungovalo všechno na 100%. Výborný postavy, výborný dialogy a hlášky, výborná akce a skvělá zápletka. Tohle strašně trpí tím, že ten první díl byl tak dobrý, protože to tak dobrý není. Furt to mám jako velmi dobře napsané postavy, které se chovají ve svých charakterech. Hlášek už tu není tolik, ale furt jsou relativně dobrý a máme tu skvělou blockbusterovou rovinu. Jo, je to fakt jako velmi příjemný akčňák. Právě jak je ta akce monumentální a graduje a Whedon s každým sešitem zvedá tu laťku a to finále v závěru na jednom ostrově je fakt jako skvělý, tak zároveň upozadňuje ty ostatní roviny, jo? Že ty třeba ty super postavy jsou ze začátku, ale pak tom právě ustupuje té akční zápletce, což je trošku škoda. No a příběh je o tom, že na X-meny nám zase někdo zaútočí a ten někdo teďka přichází, jak to říct, abych nespoiloval, z místa, odkud by to rozhodně nečekali. Je to velmi mocný protivník, který zná jejich slabiny, ví, jak uvažují a X-meni musí udělat všechno pro to, aby zachránili sebe a zachránili svoje studenty. Zní to takhle jako hrozný kliše, ale Whedon se to snaží podat poměrně originálně a to je jako můj problém s touhle knížkou. Mně ta zápletka, s kterou on přichází, přijde jako blbá. Je to retcon jak prase, já úplně nejsem fanoušek retconů a prostě to, co tady udělal s kusem X-menovský historie, se mi nelíbí. Díky tomu u mě tenhle book trochu jako ztrácí na hodnotě. Pokud nemáte načtený X-meny, myslím, že s tím budete úplně v pohodě. Pokud načtený máte, tak záleží, jaký máte vztah k retconům, prostě to si budete muset posoudit sami. Když tady od tohoto odhlídnu, tak to všechno krásně šlape, je to nadupaný akční komiks. Každopádně takhle by měla vypadat dobře napsaná týmovka. Ty postavy mezi sebou mají nějaký vztahy, nějakou dynamiku a někam to směřuje. Ne jak tady, kde jsou náhodní postavy, které dělají náhodné věci a jsou tam výbuchy. Pokud bych měl přejít k verdiktu, tak je to výborný blockbuster a dobře napsaná superhrdinská týmovka. Každopádně, jak byl ten první díl skvělej, tak tohle je takový jako průměr a já musím dát to krčení rameny, který je způsobený, jak jsem říkal, hlavně tím, že se mi úplně nelíbí to, co se tu děje. Jdeme na poslední dnešní kousek, Catwoman ve svitu měsíce od Lori Miraclové, Young Adult, original graphic novel, samozřejmě vycházelo to v sešitech a rovnou to vyšlo jako knížka, o 15-leté Selině Kylové, která se staví na vlastní nohy a je to knížka, která je určená, že primárně ženským čtenářkám, který asi jako nečtou moc komiksy. Je to ze stejné edice, v jaké nám už vyšla Mera a příběh je o tom, že Selina vyrůstá s matkou, která nic moc neřeší a s otčímem, které tam jako obě dost tyranizuje. Domácí násilí je tu vykreslený poměrně realisticky a z těch prvních stránek nebudete mít úplně jako dobrý pocit. Později se něco stane, Selina zdrhne z domu, protlouká se na ulici a stává se z ní taková ta sebevědomá holčina, která se potřebuje dokázat, že se o sebe vlastně sama postará, že nepotřebuje pomocnou ruku bohatého Bruce Wayna a že ten život na ulici zvládne. Hele, na rovinu, je to sice superhrdinský komiks, ale je určený úplně jako jiné cílové skupině, než jsem já. Ze svého pohledu musím říct, že první 3/4 se četly fakt dobře. Jako nebavilo mě to moc, ale nebavilo mě to, protože jsem se nějak jako nedokázal stotožnit s těma postavama a vlastně mě byly dost ukradený. To není vina Lorin Miraclové, to je prostě vina mě, že já skoro ve 30 čtu 15-letou Selinu Kylovou, která je určena pro 15-leté čtenářky. Jo.
Takže dobrý, prostě 3/4 fakt jako fungují, ten příběh se někam jako vyvíjí, ty postavy mají svoje motivace, jsou relativně dobře napsaný, a říkal jsem si fajn. A jsou tam nějaký jako i sociální přesahy, vystřelá to domácí násilí, fajn. Jenže potom přijde závěr a ten závěr je totálně chaotický, tedy by slušilo proplesknout redaktora, který na tu knížku měl dohlížet, protože tam se všechno naprosto rozpadne. Ta knížka skončí, končí otevřeně, že jo, abyste si museli koupit dvojku, která někdy možná vyjde. Dobře, to bych ještě pochopil, to je prostě neduch Janka Dalt knížek, byť nechápu, proč to teda píšeme jako original graphic novel, když to nic neuzavřeme. No a to je ono, tady se nic neuzavře, tady se rozjede několik příběhových linek a já jsem nedostal na konci žádný odpovědi. Mě to fakt jako regulárně naštvalo. To je Wonder Woman, že jo, která vlastně už čtvrtou knížku pokračuje v jednom příběhu. Máme nějaký jako dílčí příběhový linky, který se tam vyřeší, posune se nám tam Orion. Máme tam vlastně příběhový oblouk s válkou, který tam dojde ukončení. Tady není nic, tady je záporák, který se tam objeví. A nic. Tady jsou vedlejší postavy, s který má se ke konci vyhrotí vztah a nic. Tady je Bruce Wayne a nic. Dobrý to beru, vztah Catwoman a Bruce Wayne víme, jaké je. Ale prostě já jsem z toho komik tak dlouho už mě jako žádný konec nenaštval, protože on vám nedá na nic odpovědi a je to jako kdybych dočetl sešitovku a tam je pokračování příště. Akorát tohle není sešitovka, tohle je komiks o 200 stránkách, sakra. To je první věc, jako co mě štve. Druhá věc, co mě štve, že to má takové ty neduhy toho Young Adult, kde že jo, všechny holky, co čtou Young Adult, milují LGBT, musí to být narvaný v každé knížce. Takže je to narvaný i tady a je to tam narvaný fakt jako násilně a debilně. Na začátku se Selina chodí na střední školu a představí nám svého kamaráda, který je gay, a ten kamarád je tam jenom proto, že je gay a je to jediné, co se o něm dozvíme. Je to gay, takže ho šikanují spolužáci a Selina vám musí vysvětlit, jak je to hrozně jako špatné, jaký jste hrozný loser, když se smějete gayům. Šluz, její blízký kamarád, asi jeden ze dvou, který v té knížce má, zmizí ze scény a už se tam vůbec neobjeví a Lori Miraclová si tak udělá jako fajčku, mám tam LGBT, můžu jít dál vyprávět příběh. To je tak strašně lame. A co mě tam ještě jako trošku štvalo, je Bruce Wayne. Není to chyba toho komiksu. Teď jako říkám, mě to štvalo, ale neberu to zatím jako chybu, protože ten Bruce Wayne, který tady je, tak z něho jako nemůže vyrůst Batman. Prostě ne. Tady je úplně popřený základní aspekt toho charakteru, že jako Bruce Wayne se po smrti rodičů uzavře do sebe, drilluje toho Batmana a přichází o to normální dětství a přichází o ten kontakt s tím reálným světem. Že jo? Proto je temný rytíř takový ten samotář, který si odmítá nikoho jako připustit k tělu a pak až to jako mírně mění ten Robin. Ale furt, že jo, je Batman prostě paranoidní vůči Justice League a vůči všem, protože si Batman jako nikdy neprošel tím normálním dětstvím a svůj život obětoval něčemu, jako, nebo ne něčemu, svůj život obětoval té misi a to, takovému tomu fanatismu, že jako nemůže dopustit další vraždu Wayneových. Tady je Bruce Wayne na střední škole, obklopený hromadou krásných holek, snaží se pomáhat Catwoman a je to takový ten jako Mirek Dušín, no. Tak ne, tohle prostě Batman, to nemůže být Batman. Tohle by vyrostl Batman ve stylu Adama Westa. Což, tam je vlastně taky Catwoman, takže možná z tohohle vyroste Kočičanda, která byla v 66. seriálu a je to prequel. Uvidíme. Co je na tom hezký, tak je kresba, která je zase taková trošku šmrnesnutá mangou, kartunem. Má to hrozně hezký barevný odstíny, jak byla celá Mera laděná do takové jako modrozelené, tak tohle je laděný do modrofialové. Občas se tam jako vyprávěcí postup změní barevná paleta, ale doporučit vám to nemůžu. Kdybych to měl srovnat s tou Merou, tak jako ta byla mnohem hloupější a naivnější, ale díky tomu se mi i líbila víc, že jsem z ní měl fakt jako pocit té Disneyovky a byla tam hrozně pěkně znázorněná ta romance. Tohle se snaží být takový jako hrozně vážný, ale vlastně přečtete si to a ono to nikam nesměřuje. Jo, a je tu ještě jeden úplně debilní dějový zvrat, na který jsem zapomněl. Snažíme se vloupat do fakt jako přísně střeženého baráku, který má jako pokročilý bezpečnostní systémy, takže všechno musí být tip-top, všichni musí být jako 100% nabrýfovaní. Ale
je tam jedna naprosto klíčová informace, kterou Selina Kailová zjistí až uprostřed té loupeže. A čistě proto, jako, že to pak funguje jako plot device, jo? Že to funguje jako v rámci zápletky. Kdyby to věděla předtím, tak ten příběh nemůže jít tím směrem, jaký by scenáristka chtěla. Ale je to zvrat, který jako čekáte x stran dopředu. Je úplně jasný, že to bude tohleto. Je to vlastně hloupé, no. Kdybych měl srovnat Catwoman s tou Merou, tak Catwoman se snaží být jako vážnější, dospělejší a řešit závažnější témata. Mera byla jako naivně hloupá, až taková pohádková, mě se možná proto líbila víc. To byla fakt taková ta Disneyovka, ta Disney princezna. A byl tam jako moc pěkně udělaný ten romantický vztah mezi ní a autorem. No, tohle je jako taková sebevědomá Selina, která si hledá svoji vlastní cestu a za mě ne. Za mě ne. Jako, nebýt toho konce, tak klidně řeknu, není to pro mě, ale jako dobrý, má to svoje kvality, ale já tam ty kvality prostě nevidím. To by bylo všechno, já už jsem strašně umluvený. Komiks měsíce. Doporučím vám dva, protože se nám tu sešly fakt dvě obrovské pecky. Punisher Max a Gotham Central, který je na dně hromádky, takže musíte počkat, až ho najdu. Tady tyhle ty dvě věci prostě chcete. Každá je super z úplně jiného důvodu. Výborný detektivní zápletky, výborný postavy, skvělý finále, skvěle to graduje. Masakr, výborně napsaný Frank Castle a úplně nový pohled na tuhle postavu, o kterém jste nevěděli a který dokazuje, jak Aaronovi strašně sedne. To je z dnešních komiksových bublin všechno, já se budu těšit zase u dalšího videa, který by mělo přijít už o něco dřív a komiksu zdar.